Servus a vítejte. Cesta za očištěním neprávem pošpiněného jména bude ještě dlouhá. Možná by stačilo vzít bouchačku, vlítnout mezi ty, který chtějí hlavu korva a střílet kolem sebe po všem, co se hne. A přitom řvát, jsem nevinnej, kreténi! Ale potom by čistota jména Korvo byla tak jako tak pošpiněna. Takže jdeme pokračovat v naší nenásilný omračovací cestě. Já teda doufám... Tak, OK. Jsme... Kde jsem to? Do prdele, moment. Moment, já jsem tam dal prdele. Pardon, omlouvám se. Načíst hru. To nebude ono. Já jsem to ukládal. Ty vole, neserte mi. Jo, aha, já jsem to ukládal. Já jsem idiot. Dobrý, pardon. Pardon. Takže. Otevřeme dveře. A teď jedna druhá. Jedna druhá. Dobrý. Takže. OK. Attention. The solitary wing. Já se vždycky leknu tady toho do prd. Dobrý. Escort through the solitary wing. Počkej, kde ten druhý blbeček? With 1 week's notice. Ho. Počkat, já se... Pojď, to stihnu. Co tam vymýšlí? Moment. Tohle bude dobrý trénink na další mise, kdy... Počkat, já musím tamhle nahoru. 22. Did you hear Morris was dragged off by the overseers? It's a black magic nonsense. Bug someone else. Tomorrow's execution will be restricted. Okay, zkusíme to. Dobře. Yeah, but everything has to be set up today. To není dobrý. Kurva, fix. Tak, počkat, já to tady... Tyhle, tamhle... Hej, to jsem... Ty vole, já nevím, jestli to... Pojď. Ty vole, tohle není dobrý. On mě uvidí nebo neuvidí? Neuvidí. Ale tamhle má něco. Šmejt, já to prostě chci. A tyhle penízky chci taky. No tak. Dobrý. Tak, já se musím teďko... Do prdele. Počkat, já můžu tamhle vyskočit. Hej! Do prdele, já jsem si to neuložil, že ne? Já jsem kreten. OK, tak mě zapte, vole, čuráci, vole. OK, tak znova. Do prdele, tyhle, to mě tak sere. Jsi mrtvý. Díky za upozornění. Ty vole. OK, moment. No tak ale už jdi do hajzlu. Jo, tady jsou nějaký tyhle ty šmej... Dobrý, to by šlo. Počkat. Tady toho. Pojď, to je ono, pojď. Co budu mít? Počkat.
Hej, můžu sem vylíst. Haha, super. O, kruci, OK, pojď, vylez. Vylez, kámo. Vylez tam, ty vole. Aha. No tak, tady, jo, tady taky vylezu. Super. Tady taky vylezu, paráda. Počkat, ven z haly, ovládání dveří. Ty vole, ale nebudu moc... Počkat, jak já... Já se potřebuji dostat nějakým způsobem... No, hlavně... Kruci, písek, vole. Proč jsem šel? Co když mu skočím na hlavu? Omráčí ho to? Ty má nevím, jestli... Tamhle se musím dostat za tohleto. OK. No tak ale už pojď, ty kretén. Ty vole, to je idiot. To je idiot. Já jdu semhle. To je ono. To je ono. Akorát, že nevím, jestli... Počkat, moment. Já to zkusím... Zkusím... Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Hej, nikdo nic neviděl. Nikdo nic neviděl. Já se potřebuji dostat tamhle, ale vyšmejdi. Jedna, druhá. Tyhle, to není dobrý. To není dobrý. Kurva, jak já se dostanu semhle. Ou! Kruci. No, to nebylo úplně dobrý, ale... Ale to... Kurva, přelezu to. Přelezu to. Pojď. Pojď. To je ono. Dobře. Tak, tady ho dáme. Tady ho položíme. A vezmeme konzervu, jasný, sardinky. Dobrý, tak, teď se to konečně hodí. Tak, ho. Vypadni už ty Teďka se, jo, jasný. Tady máme další, ale moment. Já se potřebuji dostat... Stanu se tady k těm. Počkat. Tak, koukneme se, jak to tam vypadá. Ty vole, to je v pytli. Počkat, já se musím nejdřív zbavit tohodle. To nejde. Beru. Co pak máme tohle? Náboje. Beru. Jasný, penízky berem. Ovládání dveří, jenže já se... Tyhle, to není dobrý, to není dobrý. To prčit, tady můžu něco, nemůžu nic vzít. Kurva. Seš, ty seš pořád někde. Je to zajímavý ten plagát, co, kámo? Je to zajímavý? Počkat, já teda... Nejdřív tohodle se zbavím. No i když, dobrý. Tak, koukneme se, jak to vypadá. Kde seš, kámo? Tady seš, dobrá. Tak, pojď. Teď nebo nikdy. No, možná... To nebyl dobrý nápad. Tak, pojď. Pojď. Hele, ty nevíš, že cigarety škodí zdraví, blbečku? To prčic, vem to. Vem ho. Kruci. Tak, tady půjdeš. Ježíš! To prdele. Počkej, tak, vezmem to. Jasný, tohle taky vezmem. Tohle taky vezmem. Ty vole, já se... Prdele, kurva. Já jsem rozbil... Počkat, kde seš? Je tamhle seš. Tak pojď, kámo, tak pojď. To je ono. F-ko. Jedem, F-ko a takhle. Pojď. To je ono, počkat. Vem ho. Dobrý, tak. Super. Já teda doufám, že zase... Dobrý, tak, paráda. Jo, tady mám ještě něco, super. Tak, už jsem se nadlábnul. Jak to jenom šlo, jak to jenom bylo možný. Tak, tady to vypadá, že nic, super. Tak. Vezmem teda...
Tečka. Tak, jdem to uložit. Samo s sebou, že to uložíme, super. A pokračujeme. Takže, F-ko. A kruci. Umístí výbušninu. A kam, vole? Ho. Dobrý. Do prčic! Do prd, já jsem kokot, já jsem neměl plížení, ty vole, do píči. Ale to půjde, to půjde. To půjde. Stačilo jenom zmáčknout Cčko, protože... Říct jsem, jo, aha, dobrý. No tak, pojď. Tak, vem to, otevři to, kámo. Přeskočíme to tady. Tak. Počkat. Ještě kousek. Co tam ten tam vymýšlí? Ho. To není úplně dobrý. Tak pojď, kámo, pojď. Tě potřeboval dostat někam do hajzlu. Tak, nejdřív takhle, pojď. A do prčic, pojď, rychle. Pěkně. Já doufám, že mě neviděl. Protože jestli jo, tak jsem v čudu. V pohodě. Počkat, já bych to mohl zkusit. No tak, kde seš? Kde seš, když mi jde? Do pytle, vole, to je... Já ho nevidím. Tamhle, pojď. Rychle. Vem to a pojď. Tak, super, hele, dám tě za tvým kámošem, už nemusím být přikrčenej, což mi značně zvýší rychlost, kámo. Tak, tady si lehněte. Tak, paráda. Já to teda jdu tady uložit. Jak říkám, tady budu ukládat hodně často. A pořád, tak. Jdeme teda... umístit, moment, nejdřív se podívám, jestli tady něco nebude někde. Nejdřív se podívám, co mi tady nechali. To nic není. Tam nějaký peníze bych potřeboval, nebo něco takového. Což se samozřejmě vždycky... Počkat, spínač použít. Aha. Jo, dobrý, zamčeno, cože? No, tak jako, bude lepší, moment, náboje, berem. Jedny sardinky, sliznatky. No, nechci vědět, co to je. Tak, ale oni mi tady fakt nic nenechali, šmejdi. Mezerník, já vyskočím na to. Počkat, tady možná něco, ne, dobrý, takže umístíme bombu. A kruci, rychle pryč! Ty vole, já jsem si neměl zavírat dveře. Já jsem idiot! Že by to nikdo neslyšel? Kurva. Vlastně. To já jsem se lekl, ty pič! Dobrý no, super, vynikající. Ty kráso, já jsem se lekl, ty vole. Počkat, jak to uděláme, ale jak se jim mohli, ty vole, do prdele! Tak tohle jsem nečekal. Hej, kurva, pič! Počkat, já musím... Jo, to není dobrý. OK, jedem. Pryč. Asi skočíme do vody. Super. Uteč z věznice. Aha.
Vím, že tam někde jsi. Kruci, mě za chvilku dojde dech. No tak. Kruci. Co mám teďko dělat? Co mám teďko dělat? Dostaň se do stok. Aha. Aha. Vodítko k misi. Super, ty vole, nic mi to neřekne. Ale tak dneska, nebo snad tu misi najdu, protože hele, 300 mincí, dva klíče, ty už můžu zahodit. Zbraně, munice, 9 nábojů, a to nic. Takže ale to nepotřebuji, já se potřebuji dostat nějakým způsobem do stok a nevím jakým. No tak vyplav nahoru. Jo, počkat, to bude asi někde. Tak, pojď. Zvládneš to. Pojď, dostaneš se tam. Nevím teda, jo, tamhle. A kruci, oni jsou tamhle, šmejdi. Jo, tady. Aha. No tak, pojď nahoru. Rychle. Zvládl jsem to. Jsem tady. Paráda. Máme hotovo. Uteč do stok. Jsem tady, ne? Tak, nemáme tady něco? Nemáme tady... Počkat, co to? Mířil... Do prčic, pomoc, nechte mě být, kreténi! To jsou šmejdi. No tak. Počkat, takhle to ale být nemělo. Takhle to být nemělo, dáme tady. Ono to vybouchne, já skočím do vody a budu muset hodně rychle. Ou, ty vole, to není dobrý nápad. To, počkat, co to, cože? Fko, otevřít popelnici. Aha, no nic, vypadnu odsuď. Geronimo! OK, seru na vás. Ty vole, budu potřebovat nějaké léčení. A na to seru, to se vyléčím v beztokách. To nebyl dobrý nápad, ale no tak vylez nahoru. Tak, já zkusím teda. Jenže to je přesně to, co nechci, že jo? Aby mě odhalili ve stokách. Nejspíš to nic nebylo. Jo, přesně tak, to nic nebylo. Jenom... Počkat, tamhle budou. Takže já se musím někde schovat tak, aby mě neviděli. Tak, super. Přesně tímhletím stylem. Tak, a nikdo nic neví. Počkat, tamhle. Asi ne, kašlu na to. Jdeme dovnitř. Tak. Já teda asi vypadnu co nejdřív, protože, jak jsem řekl, tady asi nebude nic, co by mě mělo zajímat, takže jdeme dál. OK, možná jsem to posral, ale ten život někde naberu, takže jdeme dál. Tak, uprchlík. Neznámí spojenci ti pomohli uniknout z věznice Coldridge. Slíbili ti, že když se dostaneš k řece Brenhaven, poradí ti, co dělat dál. Tak mi poraďte. Hej, jdu. Aha, tak jo, no. OK, tak tam nejdu. Cože? The outsider. And among us. Outsider. Oh. Mám nějaký... Zbraně nebo nemám? Jo, mám. Hej, pojď sem! Zatracená kryso. No nic. Tak tady by to ale... Oh. Kruci. Merchants and whores down there. Kids like you, you never saw what he was like. I saw him fight 3-1 in the practice yard. In a whirlwind. I hope it's me that fights. I hope it is too.
Hej, víš, mají... Počkat, zamčeno. A co má... Jo, tady, počkat. Korvo, pokud tohle čteš, znamená to, že náš plán vyšel a ty ses dostal z věznice Coldridge. Jeden náš kontakt pro tebe někde hlouběji ve stokách schoval zbraně. Vezmi si je a najdi Samuela tam, kde se tyhle tunely slévají do řeky. Dovede tě k nám. Přítel, se kterým se brzy setkáš. Počkat. No super. Nějaký úhoře v Aspiku. A nic jiného tady není. Ale jak se mám kurva dostat dál, ty vole, když nemám klíč, vole. Ty vole, to je v prdeli. Moment. Hej, zatracený. Ne. Ne. Ale tu. Ty vole, jsem tady vyplácel. Aha. Aha. Chápu. Pardon. Počkat, vem si to. OK. Tak, super. Já jako co jsem viděl teda v té sérii... Počkat, jo, C-čko. OK. Hej, za to já nemůžu. Ty kráso. Hej, ty krysy jsou fakt rychlí. Tyve, to si děláte srandu. Hej, takhle rychle sporcovat tyve celýho člověka. Ty vole. Ty vole. No nic, OK. Vyhýbejte se krysám. To je jediný, co můžu říct po tom, co jsem viděl. Tak, tady nic nemáme. Jo, jdeme dál. Jdeme dál. OK, tak. Je to taky zamčený. Tam bych stejně nešel. Jo, já jsem myslel, že to je... Co je zas tohle? Co je zas to... Hej, dej mi to! Hej, tohle já chci, ale... Ty to... Aha, tak to není asi to, co si myslím, že to je. Banda Chris, jdou po mně! Jdou po mně! Ne, nejdou po mně, já ale musím utíct, protože já se tam nedostanu. Kurva, Chris je zatracený. Oni půjdou po mně. Tak jo, jdeme do té hnusné vody. Do prči, tak vylez ale nahoru. Do prd! Hej, vylezeš nahoru. Dobrý, vylezl si nahoru. Super. Tak, Chrisy necháme. A kruci. A kruci. Ukryté zásoby. Hej, moment, já bych mohl... Šmejdit. Zatracený krysy. Dobrý. Hej. Kruci. Kruci, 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 kruci. Upoutal jsem jejich pozornost. Dobrý. Super. Ou. Oh. Hej, to jsem neměl dělat. To jsem neměl dělat. Jděte do háje. Jděte do háje. Už je vás málo, co? Teď si to netoufáte, co? Zatracený krysy. Tak, budem zabíjet krysy. OK, už jsem se rozhodl. Už jsem se rozhodl, že každou krysu, kterou vidím, pokud jich teda nebude miliony, tak je zabiju. Tak. Máme teda... Tyhle, tady nic. Lahvičku. Dobrý, vezmeme lahvičku. Když tak s ní praštíme. Já budu muset stejně do toho bordelu. Do prčic. A navíc jsem ztratil lahvičku. Ne, nestratil jsem lahvičku. Ty vole, kudy, kam... OK, vylezem tudy. Ztratil jsem jí. Ne, ale tady je další. Hej, broučku! Ne, tebe nechám. Broučky zabíjet. Já jsem se lekl. Broučky zabíjet nebudu. Nebezpečí. Možnost. Tady fuk, prostě nebezpečí. Hej. Čekat, já se fakt jako... Já vím, že... No videa,
Tady bych zapomněl, nebo tady bych nenašel, nebo nechal penízky, tyho. To jako nemůžu nechat, ne, že bych byl nějaký skrblík. Kamaráde, hej kámo. No, tak. Není, počkat, já bych ti mohl... Mrtvola, ten, aha. Kámo. Tak, zůstaň tady. Aha. Aha. Aha, už to všechno... Všechno to do sebe zapadá. Vlastně ne. Je to těsně složitý. Počkat, moment, moment, já to tady musím... Promiň, kámo. Něco jsem ti asi ukradl, ale tak máš tady flašky, to jsou určitě, to je určitě to, co jsi určitě schovával, takže jsem ti toho nevzal tolik, jenom... Either way, let's just dump them down there. Let the rats eat them. Oh. Oh. Tohle nevypadá dobře. Sem by... Aha, sem by se ty krysy po pohodě mohly dostat. Tak. Já už nemám bouchačku, nebo nemám náboje, protože jsem je vyplácel. Já potřebuji se dostat tamhle. To prčic. Už vím, ale jak bych to mohl udělat. Už vím, jak bych to mohl udělat. A doufám, že to vyjde. Tak, tak. F, jako femto. Tak, a odhodit. Hej, vy jste naprosto blbý, ty vole krysy. Jo, dobrý. Dobrý. Tak. Já teda doufám, že... Jo. Budou se zabývat tímhletím. Pojď, ale podrž to, kurva. Pojď, dělej. Super, máme to? Radši teda ještě zkusím, nebo ne, zkusím, hodím tam ještě. Ty vole. Tak, vem to. A tamhle máte další. Ha, super. Tak, nakrmil jsem krysy, když to odporuje úplně tomu, co jsem řekl před chvilkou, že všechny budu zabíjet. Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody. Any evidence as to his whereabouts must be delivered to the city watch at once. To jsou šmejdi. Ale krysí špís? Co pak máme tady? Tobolku sebrat. Krysí špís? Nevypadá, že by tady někdo byl. Pokud bych to nesněl, tak by se to připálilo, takže... Cože? Já musím tady po tom řetězu. Nejspíš. Počkat. Jo, mezerník se skočit, F pustit. Tak. Hej, tahle hra je fakt hodně dobrá. Hodně dobrá. No tak, ale... Já nechci dolů. Tak, super. Počkat, tamhle se podíváme, protože... Prázdná láhev. Měděný drát. Beru. Nevím sice, k čemu mi bude. Ale k něčemu určitě. Můžu si z něj vyrobit třeba... Cokoliv. Tak. Krása, já se teda omlouvám, že... Co to bylo? Tady bylo něco... Pozor! Hej, někdo mimo... Ty vole, mám tady někde nějakou mapu? Nemám tady mapu. Počkat, ale tady... Tady to vypadá, že... Nastražený drát. Já jsem idiot. Spustit a vypadnout. Aha, super. Tak dobrý.
spalovač projektu zneškodněn. Perfektní, i když já jsem to měl nejspíš... Hele, peníze, 10, jasný, tobolku, mince, super. Tak, OK. Jo, to bylo geniální. Naprosto geniální, ale já si tady zase vezmu... Tady máš popelník, v posteli popelník. Počkat, konzervu, jasný, berem všechno. Ale i kdyby to chutnalo jak psí lejno, tak prostě jídlo je teďko důležitou součástí. OK, takže jídlo je potřeba a kdo říká, že ne, tak kecá. Tak, jdeme dál. A jestliže chuť jídla je důležitá, tak taky kecá. Protože chuť u jídla je to... Je počkat... Já to zkusím... Do prdele! Tak když jsem to přeskočil, nebo kdybych to... Ty vole to... Hej chlape! Hej kámo! Aha, ty už mi nic neřekneš. Co to... No nic, nech... Buďte zdráv, korvo, nebo spíše Lorde Protektore, jak vám říkali, než vám tento titul neprávem odňali. Jsme skupina lojalistů, kteří slouží císařství i jeho skutečné císařovně. Rádi bychom se s vámi setkali. Vezměte si tyto zbraně. Vyrobili jsme je pro vás z nejlepších materiálů, jaké se na ostrovech dají sehnat. A setkejte se s naším mužem. Jmenuje se Samuel a čeká tam, kde tyto tunely ústí do Vrnhavenu. Hodně štěstí. Máme společný cíl. Speciální vybavení. Sebrat. Hej, počkat! Nápověd. Počkat. Moment. To zase bude jasný. Takže... Co pak máme tady? Stisknutí, jo, to asi nemáme ještě, to je jenom stisknutím a přidržením tlačítka, jasný, kruhou nabídku, vyber vybavení, kterou chceš levou rukou použít. Uvolněním potvrdíš. Přijde zbraň si schopnost, jasný. Tak, co pak tady máme? Kuše, uspávací šipka, obyčejná šipka a zápalná šipka. Dobrý, takže máme... Máme teda už uspávací šip... Hej, kámo. Dobrý. Tak jo, natáhni se, když už nechceš být opřenej. Víte, že jich zbole hlavu. Další penízky. Tyba, proč tady jsou zabalený mrtvoly, kurva? Hej, a já, že jsem vrah? Prdele, šmejdi. Hej, kde se mám? Jo, to mám zase tady dolů. Ne. Aha, tady odemknu. Jasný. Tyhle, tady to nechápu, ale... Chceš se při sprintu sklouznout. Ale já potřebuji... Počkat, spustit. Ale kde to bude, ty vole? Kde to bude? Protože já to nataženě... Spustit, ale já chci nějakým způsobem... Ne spustit, ale roz... Počkat. Jo, už vím. Takže, zkusíme sprint a C-čko. Kruci! To prdele! Hej, kde to kur... Jo, tamhle to bylo do pí. Ty vole, já asi tady... Plechovka, jasný, berem, plechovku sníme. Co tady máme? Díly... Co je zas tohle? Potřebuješ kombinaci. Jo, tady, takže nejdřív... Tak, Jelly. Jestli seš tak pitomá, že si to nebudeš pamatovat, hledej odpověď ve whisky. Whisky, jasný? Jestli tvůj podíl fakt chceš, přijdeš na to. Jestli ne, přijdu si pro to příští měsíc. Co? Moment. Takže. Za prvý potřebuju flašku whisky. Potřebuju whisky. Ne, že bych potřeboval počkat. Moment. He won't get past me, sir. Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
But what if no one from the squad is around? Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can. Bastard. Prázdná láhev. Konzerva, jasný. Dáme si léčivé byliny. Beru. Tady další skleničku. To nechci, já potřebuju, ne, dolů ještě nejdu. Já potřebuju někde najít flašku whisky. A hlavně, super, ty vole, jsem zneškodnil. Počkat. Tady někde něco je? Ne, nebo zatím tady nic nevidím. Doprčit, tak ale vylez nahoru. Tak, počkat, safe. Jo, počkat, tady něco, prázdná láhev. Počkat, mám tam, jo, tady, whisky. Ty vole, tohleto, počkat, potřebuješ kombinaci. Kde to kurva seženu do pí... Hej, vole, do prčic. Hej, proč se nemůžu, dobrý, už jsem zase zpátky. Tak, jdem se teda podívat, kde by bylo něco. Ne, tady asi nic nebude. Jenže tady je jenom prázdný lahve. Prázdný lahve. Tak, moment. Tady je prázdná lahve. To mi asi nepomůže. To prčic. Já to tady prostě chci najít. OK? Já vím, že tady asi strávím 1000 let. Tamhle něco ještě je. I když proč by to schovával někam tamhle do prdele? Když tam jsem hlavně byl, že jo? Nebo nebyl, tam jsem nebyl. No tak, slez dolů, počkat, prázdná láhev, nechci prázdnou láhev, chci, že tamhle to je blbost. Tak, pojď nahoru, vyskoč, to je ono. Počkat, co je to tady? Jo, tady jsem byl. Počkat, schnilá tyvíská hruška. Jasný, sníme to, prázdná láhev. Nic, ale já se potřebuji dostat. No tak, dobrý. Tak, vezmem to a tady zase kulový. Ty vole, jak se kurva k tomuhle tomu dostanu? Jak se k tomuhle sakra dostanu? Hej, já to prostě chci tady najít. Tady je nějaká láhev. Prázdná láhev. Nope. OK, počkat, proč já jsem přikrčenej, vole, pořád? Tam možná nebylo místo, nevadí. Prázdná láhev. Já to tady najdu. Počkat, máme to? Ne. Tady třeba pod ním, není to tady? To je nějaký divný. To je fakt nějaký divný. Ach, jo, počkat. Jo, tady je ten safe. Tak moment. Já jdu. Můžu tady na to vyskočit? Jo? Ne, tam asi nic nebude, takže... Je to jedno. Já se omlouvám, ale já prostě tohle to chci najít. Počkat. Ale do... Kruci. Ty kráso, tady fakt nic není. A kde to mám uložený naposledy, protože já nechci... Počkat, moment. Načíst hru. Automatická. Jo, zkusíme to tady, protože já nechci plácat ty... Protože jsem si vyplácal zase. Počkat, kde pak? Jo, tady, super. Takže jdeme vzít tohle. Jdeme to vzít, počkat, prázdná láhev. Šup, aha. Tyve, tady ale fakt nic není, ty vole.
To není dobrý. Já to prostě chci. OK? Tak, tohle si vezmem. Hledej, počkat, já to musím... Moment, já to tady... Máme teda pořád 3 šipky, super. Super, ale tady... Počkat, moment. Save. Potřebuješ kombinaci. Whisky. Počkat, moment, já se můžu podívat tady, že jo? Já jsem tady měl poznámky, tady podíl. Jestli to blablabla, hledej odpověď ve whisky. Whisky. Ty vole, tady fakt ale nic není. Jo, tady 4-5. To prčit. Počkat. Já to věděl. Uhni 4-5-1. 4-5-1. 4-5-1, mám to! Ty vole, hej, děláš si srandu. Hej, mám to! A tady jsou 4 čísla. Počkat, no tak, tady jsou... Nebo ne? Nejsou. Jo, takhle, aha! 4, do prčic. Tak, to je hodně dobrý. 4-5-1. Jo! Hustý! Šperkovnici? 50? A tohle. Super! No vida, nejsem tak blbej, jak se může zdát na první pohled. To, že střílím do krabice uspávací šipky, to nic neznamená. Tak, máme teda tohle. Tady jsem to všechno vybral. Tak, já to uložím. Sice teda nemám úplně... plnej život, ale koho to sere, až zase najdu nějaký nějaký rybí maso, počkat. Ho. Počkat. Hej, kámo. They come here to die sometimes in the dark. Just slip into the water, don't come out. Co kdybych, počkat, já se podívám, ne, počkat, tohle ne, skoč na nepřítele a těsně před dopadem stisni, čím provedeš zabití. Tak to nechci. Tak, já to, jo, tady, obyčejná šipka, uspávací šipka a zápalná. Necháme tam tuhle, bohužel ten blbeček zase šel někam do prdele. Jo, tamhle. Wonder how deep it is. I can't see the bottom. Tak pojď, ale kam tě uklidím, ty vole. Do prčic, ne, nesmíš spadnout do hodně, ty vole. Nebo nesmíš padat úplně do hodně, ty blázne. Tak, super. Dáme si samozřejmě krysí špízy. Jeden, druhej. OK. Ty vole, až přijde tam ten... Tak bude určitě nasranej. Ty vole, ten parchant snědl, vole, oba dva, když jsme měli každé jedno. Ten hajzl, s tím už pracovat nebudu. A jo no. A kruci. Vy to si děláte sran. Počkat, moment. Já bych se... Jo, počkej, já se neplížím, ty vole. Hej, počkat. Jeden, druhej, moment. Já je vlastně zabíjet nemusím, ale já chci tady špíz. Já chci špíz. Jenom kvůli špízu se tady budu riskovat život. Kvůli špízu riskovat život. Kvůli jakýmukoliv jídlu bych riskoval. Počkat, tamhle jeden, počkat, jeden, druhej, třetí, teda jeden, druhej, třetí. To není úplně dobrý a hele, máte jeden špíz pro 3, oni se tady stejně pobijou. Takže si trhněte, Jo, tamhle vypadá, že by nic bejt nemuselo. Ty vole, ještě že se nepodíval,
Počkat, tamhle bych mohl ale něco. Počkat, jak seš na tom? Už seš někde v fajzlu? Seš v fajzlu? Tamhle seš. Jenže já budu potřebovat... Ty vlá se tam ale nedostanu. Počkat moment, jenže já když se dostanu sem, tak mě zase uvidí, nebo neuvidí. Ne, já se potřebuji zbavit tohohle toho. Pojď. To je ono, pojď, drž ho. Pěkně. Hej, viděl mě někdo? Ne, neviděl mě nikdo. Jo, to bylo na tu krysu nejspíš. Super, jasný, tak krysám si nadávej, jak chceš. Počkat, zase měděnej drát. Tak, co pak to je? Výtažek z bolehlavu. Tak, super, a já myslím, že na tyhle ty kašlu. A jdeme dál? Pokračujem. Tu prčic. Tyva, jsem nechtěl do vody. Tak, já myslím, že... OK, trhněte si nohou. Oči na stupka, kašlu na to. Tak, máme... Oni dál nepůjdou určitě. Oni určitě dál nepůjdou. To je zase to podělaný hlášení, kurva. Otevřít. Super. Tak, všiml jsem si správně, že teda měděnej drát mi nedává měděnej drát, ale peníze. Ale to nevadí. Vypadá to... Super, příteli. Samuel. And I work for some good people who want very much to meet you. They said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here. Super, já myslím, že už tam hledat nic nebudu, takže jdeme. Vida. Kruci! Počkat, nalezená mrtvá či bezvládná těla. Počkat, moment. Ty kráso, já jsem našel 700 z tisícovky. Otevřel si. Super, paráda. Takže, zabití nepřátelé, 0. To jsem přesně chtěl. Zabití civilisté, 0. To jsem taky přesně chtěl. Spuštěné poplachy, 0. To jsem přesně chtěl. Nalezená mrtvá či bezvědomá těla. 1. To jsem nechtěl, ale... Hej, a já jsem to ale přece jenom zvládl. Stupeň chaosu nízký. To je vlastně celkový stav, který se nejspíš bude nějakým způsobem kumulovat v průběhu celé hry. Ale super, zatím máme nízký, bez zabíjení, to jsme zvládli. A ještě duch. Nikdo tě neviděl. Tak to je super, úžasno, velkolepý. Ani hovno pokračovat. Ty vole, ale jako, ty 300, ty mě serou. Ale hovno, seru na to. Enter, pokračujem. Tak, super, a teď hospoda Hound Pits. Tajní spojenci. Vínoví spojenci mají skrýš ve staré hospodě na řece. Zde ti hodlají prozradit své plány. Setkej se s jejich vůdci a zjisti, co ti chtějí. Jdem to zjistit. This is the Hound Pits pub, closed for business. Half the district marked off is dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
super. Super. Takže jdeme. Nová vodítka k misi. Jo, to si, počkat, setkej se, jasný, tak to je jasný, ne? Pěkný, moc pěkný, vážně. Tak pojď, kámo. Jo, ha, ty si zapálíš, takže já musím dovnitř sám, jo? So it's starting at last, Admiral. He found our man. We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock. A true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne. And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub. This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists, aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne. At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress. We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress. Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right. Yes, Piero's as much an artist as a technician. He's going to be crafting the gear you'll need. Go talk to him and then get some sleep. We can talk more when you've rested. Super. Super, takže kde je Pierre? Kde je Pierre? Kde seš, Pierre? Já to tady jdu nejdřív teda prozkoumat. No vida, hele chlapi, tohle si vezmu. Koláček! Beru, dáme teda do plného života, jasný. Co pak máme? Ne? Proč to? Jo, super, takže tady to zatím nechám. Víte, že zvolil hlavu, to nic. Prázdná láhev. Tady to teda zatím nechám. Go see him when you can. Já ho jdu najít. Jo, počkat, tohle je ale cesta ven. Kde seš, Pierre? Kurva. Tady asi nebude, tady bude... Jo, Pierre, aha, ten bude dole teda. Tak super. Kde seš ty, kámo? Valas, OK. Pozor. Pozor, kámo, já musím za Pierrem. Jo, počkat, on je venku. Aha. Tak to řeknu rovnou, ne? Čus, kámo. I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I will create the tools of a master assassin. No! This cannot happen now. The tank of whale oil's run out. Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Be careful. The oil's unstable. When it explodes, there's a terrible mess. Okay. Prázdná nádrž. That one is empty. A new tank, please. OK, kde je nahoře? Kde je nahoře? Jako tady nahoře? Ty brďo. Co tady máš? Nic? Tak proč jsem to otvíral? A co pak vaříš dobrýho? Fazole? Ty já strašně rád. Moment. Vivi se chce... Cože? Úryvek ze spisků... Ze zápisku vědce na palubě rybářské lodi. Je pozoruhodné, že fyziologie každého exempláře, který jsem měl to potěšení cestou studovat, vykazovala různé odchylky. V druhé etapě naší cesty východně od Tivie ulovila posádka asi 42 stop dlouhou samici. Počítám, že mohla mít tak 35 tun a loď se ponořila o poznání hlouběji, když ji noci námořníci dostali na palubu. Za svitu svíček jsem velrybu rozřezal, načrtl a sepsal si poznámky. Přestože vydávala velmi hlasité zvuky, odřízl jsem ji silná chapadla, jež měla kolem tlamy. Za nimi jsem našel řadu zubů a kostici, která se táhla po celé horní sanici. Podle struktury soudím, že slouží jako jakýsi filtr, aby se do úst dostala pouze taková potrava, kterou není třeba kousat. Super. To se mi bude hodit, až budu...
Počkat, ne. Takže. Je počkat. Aha. Nestabilní. Tečka, tak já to teda držím pevně. Drž to pevně, protože je to nestabilní. Just get it near the receptacle. Perfect. Thank you, Cole. Here, see? The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face, but this mask will mean terror to them. If you just hold still, the fit must be precise. There. Can you see normally? Center lens out of alignment. There. Better now? I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need. Tell me what I can make for you. Okay. Tak se kouknem, co můžeš vyrobit. Čipka do kuše. Šipka uspávací za 30. Za 30 mincí náboj žiletková mina. Tak to nechci. Zkratovačka. Umožňuje upravit rozvody a využít bezpečnostní systémy k tvému prospěchu. Tak to zatím ne. Co tady? Vylepšení. Přesnost kuše. 300 mincí. A stabilizuje míření. Počkat, vylepšení zbraní. Nabíjení kuše, rychlejší nabíjení a bojová uspávací šipka. Okamžitě a to i v boji. Tak to zatím ne. Křížení mečů, dosah žiletkové miny, tak to nebudu používat, takže to je jedno. Tak, optika masky. Umožňuje přibližovat obraz. Učiníš tak s tiskem Alt. Přibližovat obraz. Kapacita nábojů, tak to nepotřebuji. Kapacita šipek. To by možná bylo dobrý, protože nejspíš asi ty uspávací šipky budu používat hodně. Kapacita min a kapacita kostěných amuletů. Umožňuji aktivaci jednoho amuletu. Ne, já si možná dám tu optiku masky. Přibližovat obraz. OK, berem. Koupit, jasný, berem. Tak, co pak máme dál? Nic, teďko teda vlastně mám jenom 400, takže nechám to bejt. Dobrý, takhle mi to stačí. You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can. Jasný. Sleep well. OK. Počkat. Jo, dobrý. Vypadá to, že máme hotovo. I když možná jsem se měl ještě porozlídnout, ale času bude dost. Takže pokračujem. Tak, vypadá to, že... Já si to tady uložím. Tak, no, docela útulný. Dobrý, takže, uložíme to a příště budeme pokračovat. Takže, díky moc, že jste se podívali. Doufám, že jste si epizodu užili. Pokud jo, uděláme radost, palec nahoru, odběr, komentář, nebo cokoliv jiného, jak byste mi vyjádřili podporu. Takže díky za to, díky, že mě sledujete a doufám, že se uvidíme u příští epizody, protože tahle hra je super a jsem strašně rád, že jsem ji začal nahrávat. Takže budu se těšit u další série, u další epizody, i u další série, to je fuk, prostě u dalšího videa. Takže díky, mějte se a servus.